Dobrý den, jmenuji se Kristýna Hlaváčková a jsem česká spisovatelka. Píšu fantazy, detektivní fantazy a praštěné historky. A mám na vás velikánskou prosbu. Jednu ze svých knížek, jmenuje se Podsvětí, artefakt, bych ráda vydala v zahraničí, a to znamená přeložit ji do angličtiny. Jenomže přeložit knížku do angličtiny pro mě znamená buď strávit hromadu času nad překladem své pomocí, anebo vyděláváním na hodně dobrého překladatele, což je docela drahá záležitost. Čas, který strávím překládáním nebo vyděláváním na překladatele, je čas, který nepíšu knížky pro vás, české čtenáře a knihomoly. Takže jsem vás chtěla poprosit, jestli byste mi s tímhletím nepomohli a nepřispěli mi na dobrého překladatele. Moc vám děkuju za případnou pomoc.